pomníku ve tvaru jehlanu ukončené symbolicky dělovou koulí je umístěno 6 desek se jmény padlých. Na čelní straně je hlavní deska, pod kterou byla dodatečně umístěna malá tabulka s jedním jménem vojáka. Zde si však neodpustím malou vsuvku. Právě na tuto desku byli při rekonstrukci doplněni 2 studánečtí občané, a to Josef a Heinrich Kaufmannovi, jako výraz vděku realizátorů obnovy pomníku paní Marii Kaufmann-Henkel. Tato studánecká rodačka se celý život vzorně starala o studáneckou a ochotně plní tvou vůli. Žehnej všem, jimž bude tato pamětní deska upomínat o svých odpovědných za příklad, vydáváme svůj pokoj plnění se povinnost. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána a bratra. Amen. Takže v tuto chvíli všem vám, kteří jste se zasloužili o obnovu tohoto pietního místa, velké poděkování. Děkuji. A 10 teď se chtěl přijít.